zboží. Ceny zboží nebudou principiálně klesat, ale zastavili jsme se. Nečekejme, že ty ceny se někdy vrátí na ty úrovně, kde byly, řekněme, v roce 2021. To ne. Teď je skutečně Prej 10 vajíček, 55 korun, říkali. I proto někteří raději sáhnou po méně kvalitních výrobcích. Větší zájem je i o potraviny, kterým končí expirace a jsou tak ve slevě. Veronika Vaxemisová, CNN Prima News. Pojďme se teď trochu vrátit do historie. Vzpomínáte si, kolik to stálo před 10 lety? Chléb 22, 44, máslo 36, 51, cukr 24, 30, mléko 19, 24. Teď je to téměř dvakrát tolik. Cena kostky másla před 10 lety 36,50, teď je to 50 korun. Cukr 24, 30, tady je rozdíl v uvozovkách jen těch 6 korun, no a litr mléka jsme kupovali o 5 korun levněji. Na místě ovšem také zmínit průměrné měsíční mzdy, respektive její výši. Zatímco před 10 lety činila 25 tisíc korun, tento rok se zvýší na 40 324 korun. A rostoucí ceny dopadají i na ty, kteří museli ze svého jídelníčku úplně vyloučit lepek. Často nemají žádnou jinou možnost a potraviny koupí i za čtyřnásobek toho, co stojí varianta s lepkem.